se z toho honášek hodí. Janášek tady honí veverku. Bohužel to asi není úplně vidět. Veverka nám utekla do restaurace. Tady máme Jonáška. Tamhle máme veverku. Tady máme veverku. A Jonáška. Máme Jolany a Kena. Jsme na Pearl Street. Boudru, downtown. Jdeš nahoru, jo, za ní. Is it okay? Okay. Pozor dávej, jo? Kde je, viď? Kde je? Hele, ona je tamhle nahoře, Jonášku. Ona je tam nahoře. Tady je, víš? To je kašel, víš? To je kašel. Pojď, půjdeme na pizzu, jo? Máš hlad, půjdeme papat, jo?